studio vari novi serial hat devote. Tu sem si pamatuju ze se su stalo a jsem se pak tady spudil a pozdě venku nos, ty bylo láno. Prostě nikdo není. Je tu taková zima. Je tu někdo? Je tu někdo? Tam to už se nedostat. Co tu stalo? Já tu myslím, že to bude. To nikdo není. Vždycky to jedu musí být. Dívej. Zase jsou samkuté. Zkusím tudy. Co to je za zvuku? Co to je za monstrum, poboha? Co bylo? Jakým spis a co to je, jaká mu to byla? Sakra, co se to tu děje? Co bylo? Musím se dostat dál. Jste zavolená. Jaká to je na cesta? Co to děje? Co jsou ty? Zůdy. Bože. Sakra. Au. Sakra, to si zapalil se stát. Chris? A tady ta cesta mi tu bude zavalené. A vězni se na saka. Musím se dostat ven. Tady je to prasklé. To je za obzího pavouka. Tak mi ho pokoj zůdo. Co to sakra je? Co to je za děsivé zvuky? Je to divá. Na chvilku si tu oposinu. Co se tu děje tohle hodně? Vždycky to bylo bezpečné místo a teďka jsou tyhle zůdy a secho. Jste pane. Tak už musím. Počkat, s tím se dá dostat. Tak kudy? To mostu se pustí, s tím se pobije. Co fuj. Já nevím, co dělat.
adesso abbiamo un po' prossima. Vabbè, tra mi spado. Scattiamo sa. Non si visita e non te... Ah. Cute. Cute. Questo sta lì. No. Sotto sinistra. Oh, se sbucche. Scattate mosa. Ah. Fui di pause. Fui di pause. Sacca. Aspetta. Ah. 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 Dai, stiamo su. Ho sposto in out. Aspettate, è tutta pari caldo a me. Sacca. Aspettate, queste che ha. Che trovava. Aspettate se... Se ho posto in out.